minulém videu jste viděli. Pepinko, to je ostrov Six Seven. Tak tam se musíme podívat, Pepinko. Pane bože, wow. Pane bože, teď to tu hoří. Pane bože, to hoří. Pane bože, hoří. Pepinko, musím se rychle dostat na povrch. Pane bože, Pepinko, zůstaň tam, já jsem spadl. Musím se rychle dostat za Pepinkou, ale nejprve musím zjistit, co se tady stalo. Pane bože, dívejte na ty TNTčka, on to někdo chtěl odpálit. Co to je za ceduly? Běž pryč. Cože? Halo, je tam někdo? Já mám tam Co to? Pane bože, to je Tung Tung Sahur! Nech mě Tung Tung Sahure! Pane bože, to musel udělat Tung Tung Sahur! Rychle utíkejte! Pepinko, to bys neuvěřila! Na tom ostrově Six Seven byl Tung Tung Sahur! Mám nápad, Pepinko! Protože když dáte 500 lajků, tak my se tady s Pepinkou vypravíme, ale v brnění a s mečem a Tung Tura Sahura tady vyženeme z toho ostrova Six Seven a postavíme tady tu největší horskou dráhu, která tu původně byla, ale jenom za 500 lajků. Pepinko, jdu se podívat, jak se mi dařilo. Tak, cože? Pane bože, 11 000 zhlédnutí? Pane bože, 430 lajků, wow, pane bože, Pepinko, pojď se rychle podívat. Ty brďo, 430 lajků, Pepinko, víš, co to znamená? Jo, přesně tak! Musíme se vydat na ostrov Six Seven, zničit Tung Tung Sahura a postavit tam tu obří horskou dráhu. Jo, Pepinko, ptáš se velmi dobře, jak se tam asi teď dostaneme. Neboj, dostaneme se tam velmi rychle. Venku jsem postavil obrovské překvapení, tak se jdeme na to podívat, Pepinko. Jenom se musíme dobře vybavit, protože Tung Tung Sahur je fakt nebezpečný. Pepinko, zůstaň tady, já jdu pro věci. Pane bože, já mám 430 lajků. Vy jste blázni, děkuju. Tak, co si vezmeme sebou? Určitě Diamond Armor, protože Tung Tung Sahur je mega silný. Tak jo, tak diamantová helma, teď triko a teď gatě. No a nakonec boty. No, Pepinko, pojď se podívat. Dívej, jak vypadá, Pepinko, jsem celý v Diamond Armoru. Jo, to je na Tung Tung Sahura. Tak jo, a teď potřebujeme nějaké silné zbraně. Meče, to je pro nooby. Tung Tung Sahur je mega silný, takže si vezmeme něco silnějšího. Dejte like, prosím, protože teď vám ukážu něco mega tajného. Wow, dělejte na to vybavení. Tak jo, mám tady rotačák, snad to bude na Tung Tung Sahura stačit. Snad jo, napište do komentářů, jestli to na Tung Tung Sahura bude stačit. Tak jo, a mám tady druhý rotačák, který je poměrně lepší, uvidíte sami. Já jsem to s Pepinkou testoval a tyjo, řeknu vám, že ten rotačák je mega silný. A nesmíme zapomenout na sušenky, přece jenom sušenky jsou základ naší stravy. Tak jo, a nějaké náboje, šup. Všechno to vezmem a jdem. Jo, a nesmíme zapomenout na Diamond Krumpáč a Diamond Sekeru. Jo, a teď to nejdůležitější, kompas. A já vám hned ukážu proč. Pepinko, dívej, jak jsem vybavený. Jo, tak si nabijeme kver a jdeme. Pane bože, to se mega těším. Dejte like, pokud se taky těšíte. Já se taky těším. Tak jo, Pepinko, jsme vybavení. Tak, pěkně, pojď za mnou. Jdeme, pojď, mám pro tebe mega překvapení, protože určitě se ptáš, jak se dostaneme na ostrov Six Seven teď. Ale já mám něco nachystaného, tak pojď, hodem. Pojď, Pepinko, už jsme skoro tady. Vidíš to, Pepinko? Jo, to jsem postavil. Jo, přesně tohle. Cože, Pepinko, ty se bojíš? Pane bože, Pepinka mi nevěří. Napište do komentářů, jestli byste si do toho sedli. Já jsem se mega snažil a věřím, že to bude funkční. Tak jo, Pepinko, jdeš první, pojď. Hned ti ukážu, co to je. Dívejte na ní, pane bože, ta vypadá srandovně. Vezmeme sebou vodítko, Pepinko. Tak jo, teď to bude sešup. Dejte like, prosím, moc mi to pomůže. Tak jo,
Pane bože, dívejte na nás. Tak jo, jdeme, Pepinko, drž se. Snad se nepočůrá. Pane bože, ono to fakt funguje. Pane bože, dívejte na to. My jsme ve vzduchu. Pepinko, dívej se. Pane bože, hlavně se nedívej dolů, Pepinko, jinak se počůráš. Tak jo, Pepinko, snad tam budeme co by dub, těšíš se? Já se taky těším, Pepinko, tak jo, dejte like, pokud se taky těšíte. Tak jo, Pepinko, drž se, dívejte, v jakém výšce jsme. Pane bože, Pepinko, drž se, už tam budem. Dívejte se na ten kompas, ukazuje na ostrov 6-7. Pane bože, vidíte to, co se tam stalo? Ty vogo, pane bože, Tung Sahur to celé zničil. Co to je? Pane bože, vždyť to je boss. To je boss 6-7. Napište do komentářu 6-7. Pane bože, dívejte na to. To bude mega silné. Možná silnější než Tung Sahur. Pane bože, Pepinko, drž se. Teď to bude z kopce. Dívej se na to, co se tam stalo. Tung Sahur to musel celé podpálit. A hlavně tam dal lávu. Pane bože, a už tu není vůbec ta horská dráha. Pepinko, drž se, teď to bude celkem náraz. Musíme přistát na ostrov 6-7. Tady to vypadá bezpečně, Pepinko. Opatrně, teď to docela bouchne. Dejte like, prosím. Super, váš like pomohl. Pepinko, přistáli jsme bezpečně. Pane bože, ještě že tak. Já jdu zneškodnit toho bose. Tak jo, Pepinko, jdeme na to. Dívejte na toho bose 6-7. Hej, 6-7. O cože, tam je i Tung Sahur. Pane bože, co budu dělat? Dejte like, prosím. Běž pryč, 6-7. Ty bogo, cože? Dívejte se na to! Já jsem hodil skoro celý zásobník a nic to si neudělalo. Pane bože, zkusím být blíž. Co to je? Tu je víc Tung Sahuru. Pane bože, ne! Ale nejprve budeme muset zničit bose 6-7. Tak jo, 6-7. Běž pryč! Pane bože, ty bogo, s tím to vůbec nic nedělá. Zkusíme tedy tohle. Tak jo, 6-7. Teď bude po tobě. Tak jo, ty bogo, to jsou rány. Jo, ty bogo, tak běž pryč. Ty bogo, sakra, s tím to fakt nic nedělá, co to je? Zkusím být blíž, ale bude to nebezpečné, protože tady jsou ti Tung Sahurové. Tak jo, jenom si přebiju a jdeme. Zkusím to obejít, to bude možná bezpečnější. Pepinko, tu je více Tung Sahuru, hlavně nechoď pryč. Pane bože, dívejte se na to. 1, 2. Pane bože, 2 Tung Sahurové. Pane bože, musíme zničit jenom toho bose 6-7. Běž pryč. Pane bože, cože? On jde po mně. Běž pryč, 6-7. Běž pryč. Pane bože, honí mě 6-7. Ne, napište do komentáře 6-7, moc mi to pomůže. Mám nápad, zkusím jít přes tu vodu, třeba to neumí. Hop. Pane bože, on umí jít přes vodu. Ne, tam je Pepinka, nesmí se dostat. Cože? Jo, porazili jsme 6-7. Pane bože, Pepinko, měl jsem strach, protože 6-7 se za tebou blížil. Nevím, co by s tebou udělal, Pepinko. A teď musíme zneškodnit Tung Sahury. Hej, Tung Sahurové, vy nubové. Běžte pryč, Tung Sahurové. Co ty Tung Sahure? Pane bože, ne, sakra, jde po mně Tung Sahur, pane bože, ne, dejte like. Hej, běž pryč, Tung Sahure. Jeden je dole, super. Tak, a teď musíme najít toho druhého. Hej, Tung Sahure, ty nubečku, běž pryč. Pane bože, ne, sakra. Pane bože, nesmí mě udeřit tou palicí. Běž pryč. A druhý je dole. Pepinko, honem, už je to tu bezpečné, pojď. Musíme to tady uhasit a postavit horskou dráhu. Tak pojď za mnou. Hlavně si dej pozor na ten oheň tady. To by bylo co blbé. Opatrně. Pane bože, to bylo fakt těsné. Pepinko, musí si dávat pozor na ten oheň. Víš, co by se mohlo stát? To nechtějí vědět, Pepinko, honem. Pojď se podívat. Pamatuješ si tady tu budovu minule, Pepinko? Já taky. Tak jo, honem, jdeme se podívat, co tady je. Snad tam nic nebude, Pepinko.
Tung, O, tung, tung, co tung, to? tung, Pane tung, bože, tung, tung, tam je Sahur. tung tung sahur. Pane bože, nech mě tung sahure. Pane bože, jak to, že ti Pepinko nic nedělá? Au, běž pryč, ty bogo. Pepinko, viděla jsi to? Co to bylo? Pojď se podívat, co tam ten tung sahur mohl dělat. Co to tu je? Co to? Tu je nějaká páčka. Pojď se podívat, co myslíš, že to dělá? Jdeme to hned zkusit. Co to bylo za zvuk? Pane bože, kde mám věci? Cože? Pane bože, dívejte na to, já nemám věci. Co to je za zvuky? Pane bože, Pepinko, slyšíš to? Musíme se jít podívat. Honem, zničíme to tady. Pane bože, co to je? Vidíte to? Pane bože, tu jsou vesničani. Pepinko, pane bože. Wow! Dívej se na to, Pepinko, my jsme se museli vrátit v čase. Pane bože, Pepinko, dívej se. Ta páčka musela sloužit jako portál. Ty bogo, rychle jdeme ji zničit. Tak, zničíme ji a už se tu nedostane žádný tung sahur. Já mám taky radost. Pane bože, dívej se, kolik je tu lidí, Pepinko. No, dívej se, ty bogo, to je zábavný ostrov 6-7. Wow, dívej se na tu horskou dráhu. Wow, dívej, Pepinko, tu je zmrzlina. Pane bože, dívej na to. Tu je nějaká vodní atrakce. Pepinko, chceš se jít vykoupat? Já taky, Pepinko. Tak se jdeme vykoupat, pojď. Ježíš, to je studené. Pane bože, dívejte, Pepinka je v lodi. Pepinko, ty jsi roztomila. Napište do komentářů, jestli je Pepinka roztomila. Pane bože, to je prima. Pane bože, bum. Tak jo, Pepinko, ale musíme jít. Jdeme se podívat na zábavný ostrov 6-7, co tu všechno je. Tak pojď za mnou. Pane bože, vždyť to je trampolína. Pepinko, pojď vyzkoušet trampolínu. Wow. Bok. Pane bože, Pepinko, ty se z toho počůráš. Pane bože, zábavný ostrov 6-7 je fakt nejlepší. Dejte like, pokud si myslíte, že zábavný ostrov 6-7 je nejlepší. Tak jo, Pepinko, jdeme se zkusit podívat na horskou dráhu. Co ty na to? Tak jo, jdeme. Hop. Au. Pepinko, patrně, nebo si zlomíš nohu a nemůžeš potom na horskou dráhu. Jo, to by byla mega škoda, protože dívejte se na tu horskou dráhu, jak je velká. Tak se jdeme podívat, kde horská dráha začíná. Dobrý den, my jsme tady s Pepinkou chtěli vyzkoušet tu horskou dráhu. Nevíte, jak ji vyzkoušet? Že v té truhle jsou vozíky? Díky moc. Tak jo, Pepinko. Wow, fakt, že tu jsou vozíky. Paráda, tak to jdeme zkusit, Pepinko. Dívejte na Pepinku. Pane bože, tak běž, Pepinko. Pane bože, musíme rychle za Pepinkou. Tak jo, dejte like, prosím. Pane bože, jdeme. Pepinko, drž se, jdu za tebou. Dívejte na to. Ta horská dráha je fakt super. Dívejte na to, ostrov 6-7. Vypadá fakt dobře. A ta horská dráha je mega super. Ty bogo, to je fakt jízda. Ahojte. Pane bože, ty bogo, cože, to je fakt hustý. Ostrov 6-7 je fakt nejlepší. Pane bože, Pepinko, drž se. Pane bože, dívejte na Pepinku. Dívejte, v jaké výšce jsme. Drž se. Pane bože, to je z kopce. To je sešup, že ano, Pepinko. Pepinko, to bylo fakt super. Dívej se na ten ostrov 6-7. Mega moc jsem si to užil. Každopádně pro tohle video je to úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a napsat něco do komentářů. Tak jo, já se s váma loučím a Pepinka taky. Pepinko, pozdrav.